Vítejte v galerii Vila Pele, kde jsme se u příležitosti křestu knihy k výstavě Levitace umělce Lubomíra Typlta sešli k rozhovoru zprávy s panem Typltem. Vítám vás, dobrý den. Dobře. Den. Pamatujete si na svůj první obraz, na to, co jste poprvé namalovala? řekl jste si, tohle je, nevím, umění něco? Jo, to si pamatuju velice dobře. Vlastně, já jsem studoval umění už pod střední školy a vlastně ta fáze, kdy člověk dělá studie a vlastně snaží se to nějak jako právě dotáhnout do toho bodu, že už začíná nějaká takový tvorba, tak první obrazy se jmenovaly baterie, bylo to cyklu baterií a byl to rok 1995, nebo 20 roku. A tenkrát jsem vlastně, vlastně usoudil ze znalosti umění, že už, že už to vlastně obstojí, že to do určitý originální, co dělám a už jsem začal jakoby vlastně opravdu i v hlavě mi uložený, jako kolik obrazů jsem vlastně namaloval a který obrazy vlastně pro mě jsou důležitý. Takže tam, vy jste tam rozpoznal svůj rukopis, řekl jste si, tohle to je něco, co, co mě, co mě odlišuje a tímhle, tohle chci dělat prostě? No určitě cíleně, cíleně jsem by věděl, že nesmím vstoupit, jako nesmím opakovat po někom něco, co dělal přede mnou. Samozřejmě úplný, třeba ty moje první obrazy byly odvozeny od Roberta Maty, jako, takže tam, tam bylo tohle to ovlivnění a z těch obrazů je to vlastně zpětně i vidět. Ale byla už to nějaká jakoby, variace, která už uh, byla docela autonomní. Já si říkám, že chtít dělat něco, co nedělal nikdo přede mnou, to je vlastně v malbě jako hodně, hodně těžký, ne? Jako, ne, ne, že by všechno bylo hotovo, ne, že by se nedalo jít novými cestami, ale zároveň uh, najít si ten svůj vlastní hlas, to, je, to, je, není, to není, není to úplně triviální. No tak určitě jako není uh, jako dělat úplně něco, co by spadlo z nebe, tak uh, to, to se podařuje jenom málo lidem v těch uh, dějrák umění ale vlastně dělat třeba s umění toho, že vlastně je člověk jenom epigorem, tak to se nechce nikomu, takže jakoby, člověk, pokud nemá třeba úplně třeba vlastní rukopis, tak se snaží mít za svou vlastní rámě, a potom to nějak jakoby rozvíje dál, aby už si zatím mohl stát, protože vlastně to, že se někomu podobáte, tak to se vám vrací opravdu jako bumerang. Pokud si něco počíte, tak ono vlastně, vlastně, potom to musíte vrátit jakože v kritice, řekněme. Nebo... Dejme toho v kritice a vlastně i v tom, jakoby, myslím si, i v tom svědomí sám vůči sobě. Jako, prostě vlastně můžete lát světu, můžete jakoby, někomu nalávat, ale vlastně každý o to dožené jakoby, dříve nebo později. A zvlášť dneska, když ty vlastně, ten Instagram opravdu ukazuje strašně špičkové umělce, jako je to jedno, jednoduše dohledatelné všechno, a potom se vám to vrátí okamžitě. Jako. Třeba v době, kdy já se studoval, tak jako ještě nefungoval pořádně ani internet, tak jako když jsem třeba zjistil, jak, jaký jsem měl štěstí, že jsem byl za do Düsseldorfu k Markusu Lipercovi, tak jsem potom dohledával literaturu a jediná knížka, kterou jsem na té našel včekách byla v Getty Institutu. Jakoby. Takže jakoby, tam, kdyby člověk jakoby, třeba se snažil malovat a la Lipperts, tak by to v té době jako trvalo třeba 10 let, než by mě to potom všichni hodili na hlavu, ale teďka už je to daleko rychle. No jak důležitá pro vás byla ta zahraniční zkušenost? No, pro mě ta zkušenost zahraniční byla naprosto zásadní, protože já jsem vlastně při nějaký takový první větší cestě do Berlína objevil paralelně měmeckého Německého malíře Lovise Korinta pro mě, který mě strašně oslobil a potom uh, Georga Bázalice a, a vlastně najednou jsem si jakoby hodně uvědomil, že to, co vlastně v českým umění je mě zajímá, tak samozřejmě to český umění nabízí taky, ale na, na, nachází, nacházelo se to v těch 90. letech vlastně ve strašný, jakoby bylo to hodně upozaděné a já tam to vlastně bohužel říkám často, ale v 90. letech v Čechách fungovala mantra o rasy jako a prostě vlastně se o tom mluvilo, mluvilo se o tom je na vysokých školách. A jak chcete být malířem, když vlastně budete mít vnitřní pochybnost o tom, že pracujete v médium, který už je dál na mrtvý. A vlastně v Německu jsem tuhle ten, ten tu větu neslyšel nikdy, zvlášť na té akademie v Düsseldorfu, která prostě, vlastně, na který učil Gerhard Richter, kterou vedl svého času, Markus Liperec a já jsem studoval i u Arapenka, u takových jako opravdu strašně slavných lidí a všichni opravdu tou malbou tam žili, jako ty studenti a nikdo tam o tom nepochyboval, spíš jako vlastně každý se snažil uh, právě něco předvíst a bylo to strašně motivační, jako o to fakt. Obraz je to je, to je vlastně ohromně demotivující, že jo? A, čím to je, že tady tehdy byla taková, taková nálada, asi se má správně pochopil, tak i v těch akademických kruzích. Uh, jako umění je lobby jako do určitý míry. A vlastně uh, z mého pohledu uh, určitá část té umělecké scény uh, se potřeba dostat na peníze, které se prostě rozdělovaly a vlastně uh, potřeba odsunout uh, svý kolegy. A to je vlastně strašně jednoduchý uh, způsob, jak někoho prostě jakoby. Uh, zbavit výstavních možnosti a tak dále, že budete o něm tvrdit, že to jeho médium, stejně už nemá co říct. A byl jsem právě za to rád, že jsem se s tohle to tím studiem jakoby vymanil a už já jsem studoval třeba i v Brně a tam třeba v Dizodofu byla taková jedna vtipná situace. <coughs> byla tam jedna česká studentka, kterou přišla navštívit kolegyně z Brna a ona říká, to je hrozný, jak jsou tady na těch školách ty, ty obrazy na těch chodbách. A já jsem říkal, ty jsi z Brna? A byla z Brna, <laughs> takže, takže, <laughs> takže, to bylo, to, to, to jako bylo prostě to... a bylo prostě potřeba z toho vypadnout. No. no a když se vrátil zpátky na ten začátek, kdy vy jste namanoval tu sérii baterie a nějakým způsobem jste si řekl, OK, tohle je moje, něco, jak jsem se definoval, nebo něco podobného. Tak co to je? Jak, bys, jak byste to popsal? Jako ty první moje obrazy byly vlastně abstraktní. Jako dejme tomu, byla tam nějaká jakoby, uh, geometrická abstrakce, která uh, vlastně paradoxně velice fungovala u uh, lidí, kteří mají rádi hezký obrazy a mě to vlastně začalo, podejme tomu, asi třetí roce strašně rušit. A vlastně to říkal jsem si, jako pokud někdo v umění něco znamená, tak vždycky musí způsobit nějaké, jako prostě nějakou protireakci. Mm. Protože vlastně, jako když chcete vstoupit do umění a chcete jako jenom opakovat ty mantry, které vlastně někdo vlastně už před váma předžvejkal, tak můžete mít krátkodobý komerční úspěch, ale jako dlouho s tím nevydržíte. A já jsem vlastně tenkrát hledal nějaký motiv, který bude jakoby úplně zásadní. A vlastně našel jsem pro sebe jakoby motiv mrtvé kočky. A bylo to tenkrát docela takový ostrý, protože jsem tenkrát hodně jezdil na kole a tenkrát jsem měl a dopaky, Tam je takový velký kopec a našel jsem tam mrtvou kočku, a potom jsem se pro tu kočku vlastně vrátil, zase jsem si gumový rukavice, jakoby vlastně igelitový pytel, odvezl jsem ji na tom kole domů a začal jsem ten motiv malovat a teďka jakoby v tom malém ateliéru, který jsem měl, tak se s tou mrtvou kočkou nedalo vydržet, protože to strašně smrdělo, že tak já jsem vlastně si ten obraz vyresl, teda tu mrtvou kočku vyrez za barák, to jsme měli nový pace a tam jsem se přesli ty barvy a maloval jsem ten motiv a tak a sám jsem se jako trochu zrozil, co to vlastně dělám a, teďka všichni to doma viděli, že tam, že tam Malujete mrtvou kočku? Syn, baluje maluje mrtvou kočku a vlastně rodiče byli tak velkorysí, že nikdo to nekomentoval, protože viděli, že sám jakoby, jsem napnutý jak špagát. A ještě to bylo Oh, strašně zajímavý, protože jak jsem to malo v tom plném slunci, tak ten volej... Eh, vrstvil jsem to vrstvil a vlastně v určitém okamžiku už to plátno vlastně nepřijímalo další vrstvy. Já jsem nekrát do ruky nůž a vlastně tu kresbu, ty kočky jsem tam vlastně věřil do, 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 té, tě, hmoty eh, toho obrazu. A jednou ten obraz začal dejchat, že jo? A já jsem vlastně říkal, tak jsem mě to podařilo namalovat, bylo to prostě vlastně obrazky, to zde spadlo. A kočku jsem pořbil, jakoby, protože sledoval vždycky měli kočky, tak vždycky jsme ty kudáky přejetý pohřbívali, tak kočku jsem pořbil vlastně ten obraz jsem jakoby, namaloval, byl to pro mě úplně předělový obraz, který jsem vlastně potom ukazoval svým profesorovi, který se, vrůděkom, se, měl strašně rád, Jiřímu Račarskému v Brně, když se dostal na FAMu, na FAMu, a bude vyhodil, jako, což byl zajímavý. Jako, jo, a vyhodil a, a bylo to takové, jako říkal, já vás nechápu, jako máte svobodu, je vám uh, 22 let a vy se tady pono, ponořujete do těžké deprese. My jsme museli jakoby, za komůž vydržet to, že jsme nevolili vystavovat a všichni jsme chlastali. Jako se jsme se z toho nějak dostali a vlastně nechápal to. No ale tam se stala věc, že vlastně při tom příštím kolokviu, co jsme měli, tak mi mě řekl, parete, po té akci, že se vás vyhodil, protože jsem o tom přemýšlel. A, a pan profesor Načerecký byl opravdu někdo, takže vlastně on udělal tohle, gesto a začal to vlastně respektovat. Uh, tuhle výpověď já jsem v uh, nějak potom jakoby kontinuálně pokračoval. A to zní jako skoro uh, iniciační zážitek nebo něco takového, co člověka trošku změní. Jest? No ono to určitě člověka změní, protože jakoby, uh, jakoby podobnou, podobný námět uh, měl třeba uh, sutem, maloval tak jakoby uh, mršiny a jako, ono to člověka změní do té míry, že jak se nadecháte jakoby toho puchu, tak to uh, vlastně jakoby uh, na 20 metrů jako prostě odhaliv, jako je, že tam něco je, děje a... jako mrtví. No, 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 prostě to je, jako, to je specifický jakoby zápach a já jsem vlastně jsem se předtím chtěl bránit nebo vůbec jakoby sám se z toho byl taky trošku vyplašený, protože uh, ten motiv jsem vlastně zabalil, z toho důvodu jsem tu kočku zabaloval, zabaloval, vlastně do toho igelitu, jo? abych se vlastně chránil před tím, před tím rozkladem. A ještě se na něj stříkal nějaký savu, prostě, aby to opravdu, abych to eliminoval prostě možnost nějaký rákazy nebo nevím čeho. Ale ono je zajímavé, že potom i ten igelit vlastně tam už má nějakou výpovědní hodnotu, mm. protože to je vlastně třeba Christo, že zabalil Zabal, věci do, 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 do igelitu a tak dále. Takže vlastně už najednou se to odstlo v tom, v tom vlastně kolbežti, e, těch dějin umění a potom se vlastně tu, e, trasu nebo ten, směr to mýho malování vlastně rozvíjel a byl pro mě strašně vlastně, e, skvělý. Já jsem vlastně začal malovat poměrně pozdě. Já jsem nejdřív čtyři roky byl u Jiřího Šalmu na, na Umprům. A tam jsme oba věděli, já i pan profesor Šalmon, že vlastně na tu ilustraci vlastně nepatřím. Takže jsem na jako jakoby maloval, potom když jsem byl na Čeracký, tak tam jsem byl vlastně, tomu, tak asi půl roku, pak to začalo táhnout do Německa. Ale bylo skvělé, že já jsem měl namalovaných asi pět obrazů a vlastně byl jsem přijatý k tomu Lipercovi jenom na základě fotek. Jako jo. Takže vlastně on viděl jakoby ty obrazy. A tam byla už i ta kočka. Tam už byla ta Kočka, no a tam vlastně. My jsme se bavili předtím spolu chvíle a vy jste říkal, že vaše obrazy jsou i o tom o znázornění něčeho znepokojivého. O, o nějaké, nějaké tenzi. Není to pro lidi, kteří mají rádi hezké obrazy, jestli, jestli to spra chápu správně, protože taková byla ta vaše předchozí maluba. Že vlastně se to líbilo lidem, kteří se líbí hezké obrazy ale taková vlastně, vlastně, teď už vaše tvorba úplně není. A to je, asi by to tak asi chcete, jsem to tak... Já to tak určitě chci, vlastně mám dneska jakoby, já už ten rukopis jakoby nemusím tak jakoby hledat, jako v době, když mám 20, tak vlastně musíte hledat, jakoby, jak tu věc nakreslíte, aby to byl váš jakoby rukopis. Dneska už ty věci jakoby, tvořím poměrně jakoby přirozeně ale určitě to vymezení se vůči tomu estetičnou nebo vůči tomu jakoby povrchu, tak to si myslím, že jsem vlastně se zhodnotil poměrně jako brzo, protože jsem opravdu nechtěl malovat obrazy, které budou jenom dekorovat obyváky a ložnice. Jako. Já jsem malé obrazy do galerie. No ono to je, ono a to je, to je vlastně zajímavý, protože to je motivace, kterou asi může člověk mít, nebo nemusí mít, protože některý umělec může prostě chtít malovat a já teď toho zase vidím plný Instagram do jisté míry, že tam je spousta uh, asi skvělých umělců, uh, kteří malují hezké obrazy, ale jsou to typicky ty obrazy, které jsou do obýváku, nebo nevím, někam, jsou to prostě, uh, nejsou to vý, osbí, uh, nutně obrazy do galerii. Tohle to je jakoby mentální rozhodnutí, které třeba člověk udělá? Jo, je to určitě mentální rozhod ro rozhodnutí. Já jsem uh Vlastně vždycky jsem vyhledával umělce, který, vlastně, když se díváte na jejich díla, tak ten, ta definice krásy opravdu není ta primární věc, která by vás to zajímala. Když se koukáte na Goju, tak ten obraz je krásný tím, jakou má obrovskou sílu. A samozřejmě jsou tam nějaké estetické hodnoty, které jsou pro mě vždycky důležité ale třeba sám bych nedovedl namalovat prostě uh, kytky, protože to nemám vztah, jako jo, vlastně, vlastně, nemohl bych, uh, zatím jsem v životě mě to netálo k tomu, abych jako maloval třeba takový téma, u kterého samozřejmě jsou i lidi, kteří do toho dovedou dostat tu emoci, fangu, že jo, prostě dovedl namalovat uh, cokoliv a dostal do toho prostě tu vibraci, která, která prostupuje celý to jeho dílo, ale já jsem já sám k tomu třeba nenašel ještě cestu. Ty obrazy, které jsou tady na té výstavě, jeden z nich je, jeden z nich je za, za vámi, což jsou ti uh, chlapci, kteří sledují nějaký světel, světelný zdroj, A je, je to, uh, nebo i velké matky, což jsou zase ženy, které jakoby jsou v nějakém uh, tornádu nebo větru nebo v něčem, mají typicky ty zahalené tváře, tak to je taky o nějakém jako netušeném znepokojení. Že jo? Je to o nějaké jakoby tenzi, kterou člověk z toho, nebo i ta levitace, podle které se, ty, se ta výstava jmenuje, to jsou prostě, skupina žen ve vzduchu nad nějakým zdrojem něčeho, nad nějakou dírou takovou, tak to jsou, to jsou přece vlastně znepokojivé obrazy, že člověk nikdy moc neví, co se tam děje, odkud přichází to světlo, nebo proč je vítr, nebo proč vlastně jsou ve vzduchu. Já právě ten, ten ty věci jakoby, nechám vždycky na divákovi. Že? To je jako třeba já jsem do těch, do těch věk obrazů vlastně vstoupil vítr jako živel z toho důvodu, že vlastně mám rád, když je v obraze dynamika. Vlastně ten vítr mě umožnil, že vlastně ty, třeba ty postavy jsou vychýlené uh, z osy, jako prostě nejsou jakoby uh, nestojí do pravého úle, ale vlastně ty, ty, dívky jako jsou třeba v takovém jako porivu větru, že jim to jakoby stráváš a ty strávám to vlasy. A určitě, určitě uh, je blízký prostě barokní umění, to jako, že, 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 že prostě tam uh, i třeba figura je tam nějaký jakoby šroubovice, to prostě nic tam není statický, jo. takže proto používám třeba i nějaký zdroje světla, které nejsou z fyzikálních jakoby zákonů úplně jakoby v pořádku, protože vlastně, vlastně už to, je nějakým jakoby, autonomním malíským světem, a to, že tam jsou třeba někdy zdroje záření, tak já se taky sám ptám, proč. Pro mě vždycky bylo důležité namalovat obraz, že já vlastně se ptám, proč to tam je a proč je tam ta velká matka, a proč vlastně, vlastně co člověku zbůzuje, zbůzuje v něm, v něm strach nebo uh, dominanci, nebo prostě proč nemá ten obličej. A to vlastně, když se s tím ten divák setká a najednou Vlastně O tom obraze musí přemýšlet. A třeba ten do určitý míry třeba ten obraz co může být i nepříjemný, tak to si myslím, že je ta reakce, kterou vlastně já vyhledával. No ta dynamika je něco, co určitě spojuje všechny ty obrazy. A spojuje to i ty obrazy, které nejsou třeba větrné, řekněme, nebo nejsou ve, ve vzduchu, ale je tam nějaká jakoby emoční, nebo, nebo když je to obraz křičícího dítěte, nebo série křičí, křičících dětí, tak tam je zase ten ten křik jako by slyšet skoro až a taky jako nevíme, proč to dítě křičí, že jo? což je mimochodem obraz vašeho dítěta, jestli se nepletu. Ty obrazy, které tady byly, tak to byl vlastně můj syn Nikolas, kdy já jsem vlastně pořídil fotky, když mu byly asi 4 měsíce. Moje žena to fotila a teprve po dvou letech jsem se k tomu motivu vlastně vrátil. Původně jsem ten motiv poprvé mohl v roce 2012 a vlastně křik dětský mě začal vlastně zajímat, i třeba z konzistorického hlediska proto, protože křik dospělé osoby je zpracovaný u Francesa Bakera. To prostě jakoby vlastně dneska jakoby, když bude tak malovat křičící figuru, tak prostě každýmu ten bacon vytane. Ale to, to plačící dítě, jakoby občas, se, to někdo udělá, jakoby jako, jako motiv jenom tak jakoby mimo ale já jsem vlastně tomu dal trošku jakoby větší prostor a to s, s tím, že se ty vlastně obrazy ještě jakoby uh, zmnožily, tak vlastně se jakoby podpořilo ten, ten existenční jakoby uh, význam toho křiku těch dětí, protože ty děti uh, to je jejich obraná reakce a vlastně je to ta reakce strašně silná, jo? to vlastně to je, je v tom obrovská panika a vlastně to tohle vyjádřit, tak mě to strašně zajímalo a protože sám jsem to jako by otec zažil a vlastně bylo zajímavé, že do té doby, než jsem sám se stal otcem, tak když někdo malo děti, tak to bylo strašně nepříjemné, jako vůbec jsem, jsem ty nechtěl jakoby vidět, šlo mě to jakoby na nervy a teprve když jsem sám poznal, že tohle to údobí toho lidského vývoje je naprosto specifický, ale když to sledujete, jako by když někdo jde s kočárkem, tak prostě řve mu tam dítě, tak máte k tomu úplně tak než, když potom to dítě řve vám do ucha a už víte, co to vlastně obnáší, že? No ono, ono to je přesně tak, protože vlastně ty obrazy, když je člověk vidí i tady, celou tu sérii, nebo prostě všechny, to je jedno, tak ono to je vlastně banální, že jo. Křičící dítě nějaká různě zpracované barevně a tak dále, ale zároveň to má daleko větší hloubku v tom, že nevíte a tak dále. Mě to vlastně překvapilo, že tí, jak o tom mluvíte, že vlastně si pamatuju, jak jsem to tady v galerii viděl a, a, vlastně až překvapivě to na mě fungovalo. Já teda nemám děti zatím, ale eh, prosím mít budu. Ale že vlastně to je něco tak banálního, ale zároveň tak a do jisté míry. No, je to, je to, je to, je to skutečně jakoby s, uh, síla. Je to, a vyjádřit vlastně ten hluk nebo ten, ten křik vlastně obrazem je velká výzva, jo, protože to, to, ono by to vlastně šlo namalovat tak, že by se tam nedělo nic, jako, jo, že by to vlastně bylo takový jakoby, uh, uspávající téma, ale vlastně když tomu člověk opravdu dá ty grády, tak potom uh, to je působí zpětně. A jak do toho zapadají plastiky? Protože vy jste tady vystavoval mimo jiné ty uh, bicykly, deštníkové bicykly, ty stroje. A zároveň teď myslím, že stále k vidění je v Trutnově před novou galerii bývalou elektrárnou, jsou ty vaše konve různě sestavěné, postavěné, tak jak, tyhle ty zapadají do toho, o čem se bavíme? Tak já jsem vlastně asi do roku 2008 jsem osciloval mezi tím, jestli jsem geometrický umělec, nebo jestli jsem figuralista a vlastně paralelně jsem šel v dvou směrech. A vlastně tyhle ty objekty vycházejí z Marcela Deschampa a z jeho ready made A vlastně mě, mě to třeba to Dešampo velký sklo naprosto fascinovalo. Jak vždycky já jsem vlastně dělal potom nějakou takovou vlastní citaci toho, toho jeho námětu vlastně v úplně jiné podobě, než na, na co jsou teďka diváci u mě zvyklí, než na ty figu, figurální obrazy. A Vlastně celý, celý život mě zajímá i vlastně konceptuální myšlení, jako jo. třeba ten objekt, který je před EPM, tak ten jsem udělal v roce 2000 a tenkrát to pro mě bylo jakoby opravdu takový jakoby novum, protože i do toho umění se vracel nějaký neodadaismus neo a já jsem vlastně udělal sovku na základě toho, že jsem Vlastně zkombinoval konvé s, se železnou židličkou, kterou známe všichni z těch škol, jakoby, kdy jsme na ní seděli. A nejel jsem zjistil, že vlastně ten, ta noha ty židličky dokonale pasuje do, ty, do toho hrdla ty konve. Tak to je prostě úžasný. Že? A teďka vlastně chvilku trvalo, než mi napadlo, že vlastně na tu židličku postavím další židličku a to samou věc o, o zrcadlově. A tohle to taky trošku evokuje pohyb, že? to trochu evokuje pát, rozpad, protože my vlastně nevíme, v jaký fázi, když tomu člověk přijde, tak v jaký fázi to je. Jestli se to rozpadá, nebo naopak, jestli to je, jestli to je finální. Trošku je tam ta dynamika, tam taky trochu je. No, no ono je tam jakoby, dynamika, hlavně to přemýšlení. Jakoby, ono se to vodní elektrárna, je to vlastně celý jakoby, eh, nadstavba myšlenková toho systému. Že jo? Ten vlastně ten z cestou objekt, který eh, začne fungovat a člověk vlastně neví proč jakoby esteticky mě osobně velice to vždycky přitahovalo úplně. Vlastně použil, maloval jsem ten objev, obraz a teda ten objekt docela často. A tak je tam nějaká nedořečenost. Je to vlastně tak práce s banalitou, která ta banalita dostane nějaké povýšení. A stejně tak tomu bylo v tom případě toho kolotoče, kdy ty bicykly vlastně místo těch kol se tam dostaly ty dešníky. A ten vlastně ten vývoj, než se tam dostali ty dešníky, tak taky vlastně byl mentální cesta, která trvala vlastně skoro 20 let. A vlastně potom vlastně z toho vznikl nějaký novotvar, který esteticky vlastně strašně dobře funguje, jako, což, je, což je zajímavý. Jako. U těch kol, respektive u těch kol z dešníky v té místnosti tady, tady v galerii hrály, hrála hrálo hudba VVV což je kapela, se kterou jste úzce, úzce zpět a která myslím, že docela definovala minimálně jednu, jednu generaci lidí, když vyšlo album „Neurobít“ před 17 lety, jak jsme, si, jak jsme si, společně tady vzpomínali na tu, na tu hudbu. A ten, ty texty té, té kapely jsou taky takové znepokojivé, jsou, jsou, te, jsou taky takové jako v tenzi. Jak vlastně ta hudba a ta textařina zapadá do vašeho uměleckého přemýšlení nebo života? Tak mě se <kým> vlastně ty Vevečka dostaly do cesty díky tomu, že Ondřej Anděra, zpěvák a skladatel Veveček, je vlastně můj spolužák z Holárky. A ta Holárka je samozřejmě úžasná líjeň jakoby nějaký umělecký osobností, který vlastně třeba potom se ani nevěnují primárně třeba tomu výtvarnému umění. A u mě a Ondře bylo vlastně strašně zajímavý, že jako já jsem sledoval, co vlastně poslouchal on v té době a on poslouchal rap a já jsem to vlastně vůbec sezdal. jsem poslouchal Leibach a poslouchal jsem jakoby a ještě ten den a prostě vlastně, uh, vlastně úplně vlastně to je takový termín, který už dneska málo kdo zbrá, a to, bylo, to mě fascinovalo. A vlastně pokukoval jsem potom, co vlastně poslouchá ten Ondřej, vlastně potom mě to začalo vlastně strašně bavit a Beastie Boys a to bylo prostě, pro mě jako otevření úplně nového světa a public academy, a prostě úplně mě to strašně nabíjelo a Ondřej začal sám dělat hudbu a já jsem jako by se to chtěl nějak jako by, účastnit, tak jsem oprášil hru na trumpetu, kterou jsem tenkrát jako by omezený míře ovládal. A potom, když přišel na, tení, na jakoby na ty texty, tak by jsme s Andřem o začali diskutovat, o čem by ty texty měly být. A už tam vlastně vznikaly nějaký takový ty první náznaky toho, co potom ty VVV Neurobeat byly od roku 2006, když ten Neurobeat vyšel. Byly tam už texty jako karamele, co už se zdraví a tak dále. Ale ty texty tam vlastně byly v těch prvních, u ty první kapele, dejme tomu tak půl na půl. A potom, když jsme vlastně chtěli tu kapelu restartovat, protože vlastně tam byla šestiletá pauza, kdy já jsem vlastně odešel do Německa, ale ta kapela vlastně se rozpadla, ale ne z toho důvodu, že bych já teda šel studovat ven, ale prostě nějak ta konstelace těch lidí tam jakoby nebyla a my jsme zjistili, že nám to vlastně strašně chybí, ta kapela. Vlastně já jsem žil tenkrát v Berlíně a vlastně uvědomoval jsem si jako v Německu, že že takový osudový kamarádství, jakoby se člověk najde v životě jenom párkrát. Jako někdo, kdo vás prostě oblivní do té míry, že s ním chcete trávit hodně času a vlastně diskutovat o věcech a něco společně tvořit, tak i když jsem jakoby, žil v Berlíně, tak vlastně jsme s Ondřem začali jakoby dělat na BVčkách a díky tomu, uh, že vlastně jsme neměli co ztratit, protože ta kapela v našich očí byla zapomenutá. Tak a měli jsme za sebou vlastně takovou zkušenost, že nás chtěli tenkrát ty společnosti, které ještě byly důležité pro vydávání desek, jako polygram, tak vydat jenom za těch podmínek, že nás naprosto umělecky znásilně, jako by opravdu. Jako to byla takový zkušenost. No, tam se stala tenkrát věc, jakoby, kterou třeba když já jsem je změnil, v nějakých médiích, tak se, se vystříla. Ale my jsme, my jsme, měli normálně jako repertoár připravený na vydání desky a tenkrát za náva přišli z Polygramu s Ivanem Králem do, do studia. A jako chtěli udělat druhý, prostě chtěli udělat opravdu jako komerční produkt. No a my se tam je hotové věci, že jo, a teďka tady Ivanka řekl, jo, no, dobrý, dobrý, jo, a prostě, co kdy to bylo, tak já vzal kytaru a prostě začal tam něco jakoby nahrávat sám. A teďka viděl, že tam je ta lela, tak, tak vlastně úplně tu, tu, tu skladbu předělal. A potom Ondřej vlastně v zákulisí si slyšel, jak se baví vlastně mezi sebou a řekl, tak uděláme z toho něco jako pro uzvukách pedofily nebo něco takového, prostě vlastně, až jakoby s nadsázkou, že jo. A my jsme opravdu jakoby, ty kapele dávali úplně všechno a byli jsme naprosto přesvědčeni o tom, že to má být tak, jak to chceme my. A když jsme vlastně viděli, že to nejde teda, tak jsme vlastně od toho odstoupili, že jo. A vlastně nebyla žádná jiná alternativa. A kdo by nám jakoby vydal desku a vlastně ale přišlo tam jakoby velký jakoby vlastně z toho systému, jako prostě můžete můžete se teda dostat jako do těch médií, ale vlastně budete, bude to podle, podle, našeho, ještě za těch podmínek, že s námi napíšete smlouvu na vydání uh, dvou dalších desek během tří let, to znamená, že bylo to, co se šrotovalo. A pro mě to vůbec jakoby nepřipadalo v úvahu jakoby taková, ale, taková ale věc, ale tenkrát vlastně chaos třeba na to přistoupil, že nebo on by se tak jmenovalo. A potom, když jsme vlastně začali znovu dělat tu hudbu, tak uh, já jsem poslouchal třeba Nine Inch Nails a prostě takové věci a prostě absolutně jsem nebyl ochoten přistupovat na žádnou takovou jakoby střední cestu nebo žádné kompromisy. A zase jsme se dostali do průsobu, zase to nikdo nechtěl vydat. Takže my jsme měli hotovou desku a potom vlastně ta deska byla vlastně, jí vydal vlastně Big Boss, to byla první deska, kterou Big Boss vydal, protože vlastně už těch kapel, který, který vlastně potřebovali mi tu svobodu, bylo víc a vlastně vzniknul nezávislý label a vlastně Neurobeat byl první deska toho labelu. A pro nás to bylo samozřejmě úplně velký překvapení, protože, protože uh, já jsem Měl obrovský strach, když ta deska vycházela, protože jsem říkal, tak Ondřej je takový šikovnej zpěvák a hudebník a mu to všel tam že... A potom, když vlastně vznikly první reakce na tu desku a to, ty lidi z toho byli jakoby pozitivně překvapený, tak mě to úplně překvapilo, protože jsem vlastně nikdy jako netoužil psát texty. Hmm. A jestli jsem to správně pochopil, tak ta, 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 ten příběh z Polygramu, kdy oni vám chtěli nějakým způsobem změnit tu hudbu a trochu vám ji vzít, tak to byl právě ten, ten, důvod, po kterým se to, se to rozpadlo. Tak to, tak to bylo. Nebo, nebo rozpadlo. Pak přišla ta, ta pauza a pak jste se k tomu nějakým způsobem vrátili. No vlastně tam přišla taková věc, že jsme vlastně před, byli předskokaní šinetou kulera, vlastně nebyli jsme na to připravení. A my jsme tenkrát velice dobře fungovali v nějakých malých klubech a hráli jsme před jednou takovou uh, americkou kapelou a byli z docela nadšený, a pak jsme dohromady jak džemovali. A za dva dny jsme vystoupili prostě na stadionu, kde všichni byli natěšení na, naš, na, na A půlka lidí našlo z chtěla vypískat a půlka, půlka, lidí jakoby, si to chtěla postrknout, co tam budeme předvádět a teďka jakoby, by, uh, když si to představíte stát na tom pódiu a teďka to tam jako vydržet, tak uh, to vlastně část té kapely vlastně demotivovalo a potom už to bylo prostě strašně rychlý, že ten rozpad. A když jsme potom s Ondřejem začali dělat, tak jakoby uh, jsme už za sebou měli ty, ty zážitky a což bylo vlastně docela důležitý, protože jsme a co je ten pocit, že máme co ztratit. Protože to bylo prostě tak jakoby pryč všechno, že... Vlastně je to osvobozující, ne? Je to osvobozující, jako to, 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 to vlastně, byl, to byla obrovská svoboda. No a když říkáte, že jste vlastně v hudbě nechtěli dělat kompromisy, a zároveň myslím, že asi jste i typ umělce, který prostě nedělal kompromisy ani v té malbě, moc. Předpokládám, a to ostatně už bylo i, i s tou kočkou, že jo? To je prostě jako vlastně riskantní věc. Tak uh, dá se říct, že je někdy pak složité třeba se prostě uživit? Uh, složitý uživit se bylo. Jako s, uh, <těk> tak já jsem se za tu... Uh, za tu uh, vozovka zabejčenost, že jsem nechtěl malovat obrazy pro lidi, který by se jim líbili, tak vlastně v Německu docela to dlouho musel jobovat, abych se vydělal na studium a, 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 tak dále. Ale na druhou stranu jakoby, e, jsem od, od svých profesorů, který e, se nezabývali každým, tam, tam to umělecké školení vlastně vypadalo trošku jinak. Třeba Lippert šel po, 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 svoji třídě, kde tam měl 30 studentů a on se zastavil jenom u věcí, které jeho zaujaly. Prostě tam on šel opravdu rychlým krokem a když prostě jako se u něčeho zastavil, tak jako by vlastně bylo vidět, že to v něm vzbudí jako nějaký zájem a to se třeba u vždycky stávalo, což vlastně u těch profesorů a to byla vlastně ta, pro mě ta odměra. Já jsem jako byl, byl připravený na to, že se uměním asi neuživím, jako to, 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 vlastně to v, před těma jakoby 20 lety jakoby, uh, i v Německu jakoby bylo brané jako umění jako je arbeit, jako práce bez chleba, že tak jakoby to, že třeba dneska jako je tady nějaký trh umění, tak ten se taky jako teprve před 15 lety. Hmm. To bylo prostě jakoby, to už byla jakoby zvolená cesta a tam, tam se nedělá dělat žádné kompromisy. No. No a když jsme se bavili před nějakou dobou o tom Instagramu a o tom, jak vlastně teď je to strašně moc a jsme tomu všichni vystavení a je uh, i, i rychleji se to šíří, řekněme, tak je to pro vás inspirativní nebo? Pro mě to je inspirativní, jakoby, já už jsem jakoby mimo to, a, abych se jakoby třeba nechal úplně inspirovat děkým, Jo, jako je spoustu umělců, kteří jako jsou neskutečně kvalitní, nes, neskutečně dobrý, ale vy to můžete sledovat, protože to vlastně není vaše cesta. Jako, jo. Vlastně jako nemůžete, nemůžete, najednou jakoby, jakoby úplně změnit výhybku kvůli tomu, že jste viděl nějakého perfektního umělce. Vlastně je paradoxní, že to, to vlastně fungovalo v avantgardě. Jako jsme jako si to posunuli časem, tak máte tady Picasso, Picasso a v Čechách a kouká na Instagram a začne prostě, malovat kubismus tak jakoby, dneska by to asi neprošlo. Jo? Prostě jako dneska každý, kdo uh, se třeba o něco takového pokusil, tak vlastně velice rychle to jako spadlo. A třeba byla na lidí, kteří chtěli mluvit jako Raucho. Vlastně, vlastně, velice rychle to opustili, protože ani ten systém už to nepřijal. Jako, jo? Protože, protože vlastně všichni znali neuraucho. Hmm. No a um, ty motivy, které jsou třeba tady na té, na té výstavě, kterých je vlastně několik a nějak se opakují nebo nějak jsou variovány, řekněme, tak uh, nacházíte nové nebo chcete vůbec nacházet nové? Ty, uh, ty motivy, se, uh, ten motiv musí přijít, ale jakoby, uh, když to přijde, nebo když přijde nějaký nový způsob to zpracování, tak uh, to člověk jakoby cítí, že má jenom vítr v zádech. Že? Tady jakoby třeba na té výstavě se to podařilo v těch mladících, kde vlastně ty obrazy byly rozhárané jako do, do úplně jako pro barvných, jakoby i pro mě jakoby nevýdané kombinací. A jako člověk si může lámat hlavu s tím, že by rád jakoby něco nového, ale ta věc musí jakoby nějak jakoby dozrát. A je zase na druhou stranu důležitý, aby si umělec zachoval jako určitou kontinuitu. Jo? Prostě jakoby, když to vezmeme třeba na český umění, tak v době, když Zdeník Cikora dělal své struktury a potom třeba 20 roku ty v úzovkách tak lidi mu jako taky předazovali, proč ve furt jenom ty žíželi. Jenže prostě potom s odstupem toho času vlastně člověk vidí vývoj těch obrazů a ten vývoj nemusí být pro toho diváka jakoby tak jakoby rychle, jo? Ten, ten vývoj je postupný. A já to třeba vidím i v těch mých knížkách, jako když vidím ty katalogy, jak je tam prostě vývoj ty barvy. Jako to, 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 se prostě vyvíjí 25 let a když chcete jakoby, jakoby divák zaznamenat vývoj během třeba dvou, dvou let, tak vám to samozřejmě zlomí vás. Tak rychle to nejde. Tak ať vám to jde dobře. Děkuji moc za rozhovor. Já moc děkuji.